Ahoj piloti, vítám vás u dalšího dílu na přeletu. Tentokrát letím z Rané do Nekmíře u Plzně na UP Summit XC4. Startovali jsme ve 12:46 z východního startu. Předpověď nám dávala docela dobrý výhled na vysoké dostupy, skoro 2100 metrů, kondenzační hladina, ale zvrstvení atmosféry bylo takové, že stoupáky se do kondenzační hladiny s největší pravděpodobností nedostanou a bude ubývat instabilita zhruba od 1500-1800 metrů až těm 2000. Zároveň je tady z toho meteogramu vidět, že nad tou kondenzační hladinou je sušší a teplejší vzduch. Tady nám klesá instabilita s výškou. Tím pádem ubývá instabilita. Tady máme oblast vlastně mezi 2 a 3 tisíci se sníženou vlhkostí. Čím blíž jsou tyhle ty dvě čáry u sebe, ta červená s tou modrou na určité hladině, tak tím vyšší je relativní vlhkost. Tohle je meteogram tak jako na hranici dne, kdy se budou tvořit kumuly. Samozřejmě dost často ty dostupy jsou trošku nižší, tím pádem ta šance na tu tvorbu těch kumulů v tomhle případě je vlastně ještě menší. Pátra, nechci znova přistávat, protože to funguje. Musím si prostě najít a počkat, až to bude nějaký silnější teď trošku. Ten stoupák hrozně rychle mizí za kopec a blbě se to točí. Při tom vyzvedání je důležité počkat si na dostatečně silnou bublinu nebo stoupák, se kterým budete ochotný jít za kopec, tak abyste stoupali pod dobrým úhlem a mohli se případně dopředu vlastně na tu návětrnou stanu vrátit. Tak, rukáv na přistání nic, fouká sem, tak já jdu dopředu. Já si myslím, že můžeme být pod tím. Že to je šikmo přede mnou. Snažím se uvažovat logicky, to znamená, pokud mám stabilní východní vítr a najednou na tom přistání nic nefouká, tak to znamená, že něco muselo způsobit, že se ten vítr zastavil, a to je nejspíš stoupání. No. Tohle vypadá dobře, ještě počkám až na konec. Teď. A otočím. Takže jsme právě dotočili asi aktuální strop, 1555 metrů. Je tam severovýchodní vítr, 20 kiláků a zůstáváme v této bublince na vrcholku toho stoupání, ve kterém jsme se zvedli, který nás drží v nule a postupně se vzdalujeme od raný. Je to teda pomalý, ale je taky ještě dost brzo, no. A fouká nám 70 směr. Na západ od nás je karlovarský témáčko, to znamená, že tam moc daleko nedoletíme a bude asi rozumnější to táhnout víc pod něj, to zkusit a letět směrem na Plzeň, to by mohlo jít. Bude to těžší, protože to je trošku bokem na vítr, ta první část, ale jinak by nás to zastavilo po nějakých ani ne 50 kilometrech ten prostor. 1500, no tak uvidíme, kam doletíme. Vidím Nechranice krásně, vzadu v mlze 1600 metrů skoro, 1550. Už se ten stoupák zpomaluje. Během točení většinou vybírám, kam letím, ale vzhledem k tomu, že nejsou žádné mraky, tak jsem spíš přemýšlel o tom, kam natáhnout tu trať. Ty dostupy zatím nejsou moc velký a naštěstí se nám podařilo vystoupat ve skupině, takže poletíme dál a budeme spolupracovat v keglu. No, tak jsme na přeletu. Co k tomu říct? Bezoblačná, vyberu si tamhle ty meandry, přijde mi, že kolem té řeky to dobře chodí, že tam ta krajinka dělá kapsy, který to zachytávají. Je to rovina a bezoblačný. Snad si pomůžeme trošku v partě. 900 metrů a zatím jsme vůbec nic nechytli, jsme nad řekou. 8 km od raný. Tak, tady jsme nic nenašli, 300 metrů AGL jenom. Já jsem klecáko, musím šlápnout do speedu, letím si tamhle pro ten stoupáček u toho bílého aspenka. Mám půlku speedu,
A doufám, že tam ta bulvina ještě bude, jsme dost nízko. Tady tu hranu jsem úplně přehlíd. Pojď. Hele. Vicky, tady! Žudle! Chytit a nepustit, za žádnou cenu. 0. 0. To Vario, který slyšíte, je Skydrop s upraveným zvukovým profilem. Jeho citlivost je nastavená vlastně na pípání od žádná celá 1 metru za vteřinu, což sice někdy může dávat falešný signály při klouzání, když se vám padák zhoupne, a na druhou stranu máte možnost právě točit tady ty nuly. Mám ho nastavený a upravený ten zvukový profil tak, aby byla co největší citlivost mezi tou nulou a zhruba 1,5 metrem silným stoupákem. Tady v této oblasti mám to Vario nastavený exponenciálně, to znamená, jak výška tónu, tak rytmus se prudce zvyšujou, aby byl schopný rozeznat, jestli točím půl metr nebo metr, protože to je klíčový. Pokud budete točit metr, tak stoupáte 2krát tolik, než někdo dotočí půlku, a může to být rozhodnout o tom momentu, jestli se s nějakou slabou bublinou dokážete vyzvedat, anebo ne, než ten stoupák skončí. Jo, už se to trhá! Jo, tak se zvedáme, tamhle ta hranka, nejspíš pěkný pole přední, to nám dalo, byl tam traktor, ale nerad to říkám. Já na ty traktory moc nevěřím. Už máme 660 metrů, 480 AGL, no a to znamená, že uletíme další třeba 4 kiláky, jsme na 11. Boj bezobačný, ten stoupáček mi teď hezky sílí. I ten profil, co tady mám na přístroji, tak mi to ukazuje. Jsem teď v docela dobrý pozici, protože mám jednoho pilota pod sebou a jednoho jakoby tady Viktora za sebou. Takže se to dohledávám mezi nima, kombinuju to s informací z přístroje a s tím samozřejmě, co cítím z křídla. To snad ani říkat nemusím, s informací z Varia. Ten stoupák už se točí dobře, už to zesílilo a už to nemá tak silný drift, nebo respektive nestratíte to tak snadno teďko. Záběr 13.55. Tak, dotočili jsme 1520. Ve výšce je ten vítr spíš východní. Takže aby jsme se protáhli kolem karlovarského témáčka na východě a mezi ruzyňským témáčkem, tak budeme muset kompenzovat ten snos a letět zhruba nějakých 20-30 stupňů na východ od toho optimálního kurzu s větrem. V bezoblačných podmínkách se obzvlášť ukazuje síla skupiny, kdy máte možnost se na těch linkách rozprostřít a najít tak tu nejlepší stopu vlastně i po slepu, bez mraků. Sledovat jeden druhýho s rozestupama třeba 100-150 metrů. A stejně tak si můžete pomáhat ve stoupácích. Je taky dost důležité, abyste uměli říct, kde jste svým parťákovi. To znamená, my třeba hodně používáme systém, kdy říkáme kilometr od startu, svoji výšku a sílu stoupání, nějaký blízký orientační bod. Tak 14.09. Mám 19,5 km odraný. Někdy není takticky jednoduchý se v tom geglu udržet dohromady. Jsou určitý taktiky, které se dá využít. Jedna z nich je, že ten pilot, který je níž, tak jenom drží to stoupání a snaží se ho co nejefektivněji točit. A ten pilot, který je vejš, tak se snaží to kolečko všemožně modifikovat, posouvat se 50-100 metříků někam, podívat se třeba hlouš pod mrak, jestli tam není silnější jádro. Tímhle způsobem sice bude dělat chyby, ale zároveň ho ten parťák bude dohánět a oba dva mají šanci na nalezení toho stoupání. Ten parťák ve spodu mu to stoupání drží, takže se do něj může vždycky vrátit a touhletou taktikou dost často buď najdete silnější stoupání oba dva, anebo se sníží ten výškový rozdíl natolik,
že na vrcholu toho stoupání budete společně a poletíte zase tu pěknou linku na dalším přeskoku spolu. Při dohledávání stoupání je zase dobrý, když v těch liních letí ten pilot, který je níž, na té návětrné straně od toho pilota, který je vejš. Je to z toho důvodu, že když najdete stoupák a máte k němu letět proti větru, tak byste měl být ten pilot, který je vejš. A zase naopak, když parťákovi najdete stoupák po větru, tak on k vám i s poměrně nízkou vejškou je schopný s větrem v zádech doletět. 14:20, 1140 metrů a zvedáme se tady nad lesíkama. Je to trošku blbá situace, tam je hrana, ale je sfoukávaná z druhé strany větrem. Teď mi fouká na moji levou ruku. Zhruba. Asi máme stoupáček tady z toho pole. Není to moc silný, ale už jsem v tom nabral 100 metrů. Máme si jenom 780 metrů AGL. 1200 knh. Žádný zázrak a jsou to slabý žudly. Musíme v tom prostě driftovat a pokračovat dál. No, jsme 23 kiláků odraný. 400 AGL. 24 km odraný. A nikde nic. Letím směrem na jih a tohle bylo docela zajímavé rozhodnutí, tahle linka, protože po mý pravý ruce byl svah, nasvícený, zalesněný a fouká mi na levou ruku, takže ten svah byl omejvaný, nebyl podpořený tím větrem. A já jsem se rozhodl využít vlastně tu linku těch lesů po mý levý ruce, ke který vedly louky a ten vítr na ně postupně prostě tlačí vzduch. Teď je na to krásný výhled na ty louky, které jsou nahřátý a jsou podpořeny tím větrem směrem k tomu lesu. Už. Yes. Juhu! Je tam. Tak jo, máme stoupáček, tohle vypadá na pěkný jadírko, 2,2 integrovaných, super. Povedlo se nám prostoupat 1910 a tím, že jsme byli na hraně témáčka a ten stoupák je snášený směrem k západu, tak už jsme mimo hranici a můžeme točit dál, jestli to ještě půjde. Každopádně 19 metrů, to je super, to je dalších 10 kiláků. 14:40, 1980 metrů. Krásná práce, hezky se zvedl, jsme si říkali s Petrem, že to nebudeš mít lehký, super. A pokračujeme dál, 27. kilometr. Letíme po hranici témáčka. Kloužeme krásně, 1:28, 1:19 je moje efektivita z posledního stoupání. 32. kilometr. Chtěl bych využít tady té hrany toho lesa. Fouká mi na levou ruku. Předpokládám, že všechny ten vzduch z těch polí půjde tady k těm lesům a tam se bude trhat. Takže v nějaký pěkný lince letět dál. Teď máme hezkou výšku a zdá se, že tady v té oblasti to chodí o dost líp. Tak, něco jsem tu našel, tam, kde jsem to čekal, vítr na levou ruku teďkon, teče tady to gajblu, tady konvergence v tomhle údolíčku, ten teplý vzduch se tady hromadí, ale je to dost rozbitý. Točil tady nějaký pták v nižší výšce. Pokud letíte podél nějaký dlouhý kompaktní hrany, jako byla tady, tak konvergentní místo může být právě tam, kde je ta hrana narušená a kde vlastně ten vzduch proudí skrz tu přirozenou přírodní blokádu. Je 15:02, zvedáme se, 13:30, ten snos byl trošku větší, než jsem čekal. A tady už je z toho pěkný ucelený stoupák, kluci jsou nade mnou. Teď trošku dotáčeli, přiletěli s větší výškou.
No, super. Dá se, že ještě poskočíme dál. 36 kiláků odraný, 37 už skoro. A valíme směrem na Plzeň. Už máme 16:30. Dá se, že do té Plzně to možná bude i trošku proti větru. Sakra. Minimálně na boční vítr, no. Uvidíme, ale doufám, že se tam dostaneme. Je 15:17, 40 km máme za sebou. Výška 1700 a kloužíme přes Jesenici směrem na Plzeň. – 15:33, 1160 metrů, 45 km od Rané. No, Vicky se tady krásně zvednou z nízké výšky, já to teď zkusím nad něj proti větru, to se zdá, že tam má nový jadírko, protože nás dostoupává. A ty stoupáky jsou hodně pomalý, nevím, jak daleko se nám ještě povede doletět. Tak 1400, konečně to zabralo, 1.8 integrovaný. A docela pěkný kompaktní stoupák. Určitě slyšíte na váriu. Skoro 1500 už, super, takže to vypadá na další glide. A zase o kousek blíž k cíli. Yes! 15:56, 1400 metrů. Tady ty louky, to bude moje linka. Plzeň 30 km. 53 odraný. Je to dost na blind, no a už jsem sám, kluci jsou tak 2-3 km za mnou. Letíme pořád v 700 a je to teda mizérie. Sakra. Doufám, že tady ještě něco bude. 1100 metrů QNH, ale 680 nad zemí. Žádný zázrak. Hele, drift? Jo, něco mám. 400 AG, ale je to rozbitý jako kráva. Ale musím to dát. 16:04. 1,5 stoupáku by nám stačilo na ten dokluz do Plzně. Kdyby jsme se zvedli do 15 stovek jednou ještě a pak ještě trošičku přizvedli, tak by to mohlo vyjít. To už je fakt kousek, Plzeň je tamhle. No, tohle je docela hezký stoupák, uvidíme, jak vysoko dá. O, tady z toho krásně suchýho pole. Jo, musel jsem se vracet po trati. Nevěřil jsem tomu, že tamhle ten svah, který je odkloněný vlastně od slunce, že bych se u něj zvednul. A udělal jsem dobře, teď točíme docela hezký jádro. Už mám 940 metrů. Pode mnou jsou Plasy. Moje rodné město. Letiště Pleský, klášter a tam v těch bytovkách, tam jsem vyrůstal. Docela to se to zvětšilo, skoro jsem to městečko ani nepoznal. Ale krása. Jo, je na tom záfuku prostě, když to není po trati, tak se proto zpátky do toho stoupání proti větru zkoušíme, jestli tam ještě není nový jadírko, nebo jestli jsme z toho prostě nevypadli. 1320 metrů a není tu nic, takže jdeme dál. No, Kaolinový lomy Kazněhov, tamhle vlevo Kazněhov, přede mnou Plzeň, 62. od Raný. A obloha už je pěkně vyčichlá, už tu chodí strašně slabý stoupáky. Tak 1275, teď mám pěknou 1,5. Vicky, pořád mě to zesiluje, měl bys jít pode mě. Tak 1168 od Raný. Padlo rozhodnutí, že zkoušíme kilo, letíme po větru a Plzeň necháváme po svý levý ruce. 600 metrů AGL, nevím, jestli je to možný, ale zkusíme to.
Tak bojujem 350 AGL. Máme minusovou půlku. Hodně snesenou. Já ztrácím. Já jsem ztrátovej. Minus 10 metrů. 270 AGL, 700 QNH, 16:41, 71. kilometr. Zkouším tady závětrnou linku, vítr mám po levé ruce a zkouším tady závětrnou linku za tím lesem. Jestli tu ještě nebudou uchycen nějaký bublinky, ale moc to nevypadá. Tak mrcho, urvi se, pojď. - 200 AGL. Jo, Vicky to... No, teď jsme se zvedli 20 metříků. Vicky pode mnou bojuje. To je neskutečně nízký vejs. Já si myslím, že nemá ani 100 metrů. A v prdeli je, že ho blokuje ten les, do kterého nemůže. No. Tam nemůže pořádně točit. Takže to si myslím, jsme domluvený parťácky, že no, když se jeden přistane, tak Dej to stočí k němu a budeme se dostávat domů spolu. No, mě to teď zabírá. To je smůla. Pojď, Vicky, pojď. - 16:48. Vicky právě přistál. Krásně si bojoval, gratuluju, pěkný let. Tady je vidět, že zvlášť tady při těch nižších letech je strašně důležitý držet si dobrou linku, protože Vicky tam vzal trochu linku víc po větru než já. Mně se to opřelo o tu hranu toho lesa a podrželo mě to, byl jsem o 150 metrů vejš než on a on místo, aby se ke mně přidal, tak vlastně pokračoval dál. Jako strategicky to bylo dobrý, že jsme takhle prohledali větší kus. Na druhou stranu pak kvůli těm 50 metříkům vejškovým přistál. No, někdy to je opravdu strašně málo, stačí a usadí vás to. No, tak mám 1600, za 40 minut jde autobus, tady z té vesnice dole. Stočit a mazat. Tak jo, nekmíř. Cíl našeho přeletu máme nějakých 77 km krásných. Potřebuji to stočit. Uhuu. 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 No, tak je to odletěný. 75 záfuk z Raný do Nekmíře, kousek od Plzně. Plán byl letět do Plzně, ale Vicky si rozmyslel, že poletíme kilo, který jsme teda neulítli, a tak jsme hnedka přistáli. Ale bylo to pěkný. Na Raný dost foukalo dost po kose, povedlo se nám ale se zvednout a z začátku ty podmínky byly dost slaboučký, takže jsme brali skoro cokoliv, letěli jsme 1300 QNH, kde jsme byli prostě pořád v 1000 metrech, v 600 metrech, tak jsme se plandali. Pak u Žadce nás to vystřelilo docela do výšky, do 2000, to bylo hezký a pěkný bylo se snosem na západ, takže jsme vyklouzli ven z toho pražského témáčka
a zároveň se nám povedlo dobře proletět tím koridorem vlastně mezi tím témáčkem karlovarským a tím pražským. No a skončili jsme tady. Určitě super zkušeností, bezvadná týmová spolupráce s klukama. To bylo super, takže to je určitě týmový let tohle. A jako pár záchran z nízké výšky, hlavně Viktor se tam tak pěkně zachránil a Petr taky. Já jsem se dokázal držet trošku vejš, díky dobrým lineám, měl jsem kliku, tím křídlem jsem letěl docela hezky. No. Je to pěkný let, jsem rád, že jsem jel lítat. Je pondělí a zazdíl jsem práci, ale co se dá dělat. Tak jo, teď se musím dostat domů, pojedeme do Plzně a autobusem a pak asi vlakem nebo čímkoliv. A auto mám naraný, no. Tak uvidíme. Bylo to dost, myslel jsem si, že bude chodit silnější termika, ale bylo to v nižších hladinách, byly ty stoupání hodně slabý. Takže to byla žudlačka, takže se vyplácelo to dotáčet a být spíš vejš, držet se v tom vyšším pásmu, kde to bylo silnější. Ale stejně to chodilo hezky, jenom vlastně mezi tím Žadcem a těma plasama. A pak zase to byly strašně slabý stoupání, hodně jakoby různorodý podmínky a ještě bezoblační, takže jsme letěli s asi mizernou průměrkou, myslím si, že to nebude přes 20 km/h, na to, že je to záfuk, tak je to fakt pomalý, ale ty podmínky byly extrémně pomalý, já jsem netočil moc nějaký pěkný stoupání a hodně často jsme taky jenom driftovali s větrem vlastně, hodně konzervativně. Chce to být hodně pozorné, já jsem se dvakrát vracel ke klukům vlastně skoro proti větru, když jsem viděl, že jim to zabralo silnější než mě. A kdybych si toho nevšiml, tak si myslím, že už jsem dávno seděl na zemi. Takže znovu vás zdůrazňuji, že perfektní prostě v té bezoblačný superová spolupráce. Hezky jsem letěl s klukama, jsem rád, že jsme letěli společně. Řekl bych, že to je větší zábava, když se lítá ve víc lidech. Skvělý to bylo, ne? Jo, super let. Šmudlačka, ale super. Hrozná šmudlačka. To byly strašný žudly. No, to bylo. Tak Vicky, řekni, co se děje. Řidič vymyslel, že jdeme pro pivo. On tady objede zatáčku a vyzvedne nás, vole, za 4. Tak jdeme pro pivo. Dobrý. Tak bylo, co jsi to koupil? Písničku, dobrý, člověče, výborný.